Já vás zdravím, pánové, mé jméno je Tomáš Cagle, všichni mi říkáte Cagy, a kdo mě nezná jako Cagy, tak mi bude říkat Cagy. Pohoda, jazz. Po domluvě s Klakem jsme se domluvili na tom, že po nedělním závodě na Sebringu dělám tady tohle menší videjko, kde chci nastínit největší jakoby problémy, který nás trápí a kterýma trpíme. Asi to není první sezóna, kterou tím trpíme, ale teď konečně jsem si chtěl udělat čas na to a podívat se na to, protože jsem v závodě viděl pár věcí, které by se neměly stávat, protože je to nebezpečné a zbytečně si tím kazíme zábavu, kterou máme všichni rádi. Jo, v tomhle videu se zaměříme na pár věcí. Jsou to body, které se týkají toho, že za prvý GTčka nikdy neuhejbají ze stopy. Jo, GTčka si jedou svoji stopu, jedou závodní stopu, ideální stopu, ještě nevím, jak jinak mám o závodní stopě říct, aby každý věděl, kterou stopu mám na mysli, ale prostě ideální stopa, ta patří GTčkům v jakýkoliv situaci. Jo, a samozřejmě nebereme v úvahu, pokud jedete po třech kolech bez křídla, prostě, že jedete mimo tráť, tak OK. Ale pokud se jede normálně v závodním tempu, tak GTčko nikdy nebude uhejbat ze stopy. To si prostě pojede svoje a nebude stopu opouštět nebo vymýšlet další různé kraviny. Tím samozřejmě se dostáváme k tomu, co dělají lidi v placce. Lidi v placce buď to čekají, pokud se nedá nikudy projet, což je třeba případ tady na Sebringu tady úvodních esíček nebo esíček vzadu nebo prostě dalšího úseku. A prostě si počkají na vhodnou příležitost, jo? Jako je třeba na výjezd na rovinku, kde prostě placka je lehčí a má víc koní a prostě kolem GTčka projede jak nic. A nebo na vybrždění, pokud si věří natolik, nebo situace je natolik dobrá, že prostě zvládne to GTčko vybrzdit z bezpečné vzdálenosti, tak aby o tom ten člověk v GTčku věděl a nemusel strhávat volant někam do příkopy. S tím se váže i to, že tohle povídání nijak se netýká modré vlajky nebo pouštění pod modrou vlajkou. Týká se to hlavně pouštění nebo předjíždění mezi třídama. Jo, a pokud dojede placka placku, tak samozřejmě, samozřejmě platí tady to pravidlo modrý vlajky, že placka, která dostává kolo nebo je prostě pomalejší, tak by měla bezpečně pustit tu placku za sebou, protože ty auta jsou výkonnostně stejný a asi se těžko budeme předjíždět na výjezdu ze zatáčky nebo prostě na brzdy a takové věci, když ty auta jedou stejně. Jo, v tomhle tom případě samozřejmě pravidlo modrý vlajky platí. Pokud předjíždíme GTčko, tak tohle to pravidlo moc neplatí, je to prostě informativní součást. A GTčka jedou svůj závod, placky jedou taky svůj závod a nemá smysl jen kvůli tomu, že jedeme na jedné trati, si ty závody nějak kazit. Další bod, který jakoby budeme probírat, je, že na výjezdu ze zatáčky se prostě nebrzdí. Jo, pokud chci někoho pustit, tak je ideální v případě GTčko versus placka, prostě GTčko si vždycky jede svoji stopu, placka si ho objede nějak. Pokud placka předjíždí placku okolo, tak zásadně nebrzdíme nebo nepouštíme nohu z plynu na výjezdu ze zatáčky, kdy ta placka je těsně za váma. Jo, to je neskutečně nebezpečná situace, kterou si málo kdo uvědomuje a končí to tím, že ta placka, která jede ze zadu, tak nabere tu placku před sebou a oba dva končí ve zdi, závod končí při nejlepším, stačí dojet jenom k mechanikům a dát si tam s nima na 5 minut kafe, než oni přinesou nový nosy a přinesou nový křídla, jo, na auto. Ještě k tomu pouštění nebo prostě objíždění GTček plackama takovýho přítlaku, že si může dovolit jet vnějškem kolem GTčka. Jo, v případě Sebringu narážím na poslední a první zatáčku, kde prostě není problém GTčko objet vnějškem, pokud dostanu, no, pokud to GTčko si drží svoji stopu, nevymýšlí žádný blbosti a placka, v placce sedí někdo, kdo si věří a ví, jak se to dělá. Jo? Pokud nevíte, jak objíždět auto vnějškem v zatáčce, tak vždycky je lepší počkat na ten výjezd, kde prostě na výjezdu kolem GTčka se proženete. Jo, to si ukážeme.
ale na začátek tady máme menší zpostření. Při koukání v replay jsem si všiml, jak tady Jankos Gravčák ukázal, jak se předjíždí, když už je profesionál z ARC Bratislava, tak se podíváme na to, jak se to nedělá. Tak jdeme na to. Janko, než mě zabiješ, Janíku, jo? Jo? Pohoda, pohoda, kamarádi, pohoda, pohoda. Jinak notebook má rád záseky, ale nebudu to nějak řešit, prostě stane se. Rallycross. Autocross, jo, jdeme na to. Teď přijde pusinka od Dave'a. Taková kráfek je tam krásně natáhl měžkem. I tak to vypadají souboje v GTčkách. Moc pěkný. A teď půjdeme k věci. Tady si pustíme situaci, kdy já poprvé, no hodíme si tam jména, kdy já poprvé dojíždím GTčka. Nějak tak jsem předpokládal, že budu roztrhaný na skupinky podle toho, co jsem viděl časy v kvalifikaci nebo v tréninku. A no prostě si to pustíme. Tady před náma první předjetí Kuby Věnečky a Aleše Slívy proběhlo jakž takž. U Aleše se mi nepovedlo jakoby to správně odbrzdit, ale pojďme se na to podívat. Prostě takhle by to úplně vypadat nemělo, ale není to úplně nejhorší příklad. Prkvančic, vždycky se tady hrůzně. Kubu bereme zleva. Tohle ten crisscross byl vymyšlený až tak nějak na poslední chvíli, nebyl to připravený, nebyl to moc připravený manévr. No, dáme si takhle celý kolo, kdy jsme se tady potýkali s GTčkama. Ukážeme si na to, jak se to dělá. No, přede mnou Juraj, vidím, že se dojedu do lesíček. V lesíčkách se předjíždět nedá, GTčko vnitřkem, pokud mi nenechá místo. Čekám, co se stane, vidím, že je to vyneš se, tak pěkně vnějškem objedeme. Tady se hezky odbrzdíme, zatočíme a jdeme dál. Teď vidím, že David stýskal, Jankos Gravčák mi vyjdou pěkně do poslední zatáčky. Otázka je, jestli je vnějškem nebo vnitřkem. Měl jsem v hlavě vnějškem, ale pokud mi když mi tady Dave takhle uhnul, tak bylo jasný, že pojedu vnitřkem. Že za Jankem se jenom takhle natočím na vnitřek a vystřelíme ven. Kuba Kráfek a Tomáš, nebo Tomík, bylo jasný, že tady závoděj, takže je vnějšek, jasná volba. No, tady já mám tolik přítlaku, že si to můžu dovolit, pohoda, že čau, vůbec o mě nevěděli a nemuseli mě vůbec řešit. Naprosto bez problémů jsem kolem nich proplul. Teď si dáme tohle předjetí z pohledu mého úžasného týmového... Zase se to hryzlo. Z pohledu mého úžasného týmového kolegy. No, možná mě zabije, ale to nevadí, pustíme to tam. Jak jste mohli vidět v tom úseku předtímhle, než nahrajeme tohle, tak já jsem do první zatáčky vzal dvě auta vnějškem, protože mi bylo jasný, že GTčko prostě vnitřkem musí jet první zatáčku. Pokud mi nedá evidentně na vědomí, že jakoby to vnitřek nechává volný, tak posílat to na vnitřek do první zatáčky vůbec nemá smysl. A tady si ukážeme, jak to může dopadnout. Na míle daleko od Juraje. Tak. Jo. A jsou z toho skřípnutý nervy, vyceněný zuby, prostě pot na čele a je to úplně zbytečný, jo, protože stačilo buď toto poslat na vnějšek a nemusí počkat s tím, že vlastně, že Juraj asi nebude jezdit nikudy vnějškem a objíždět zatáčku venkem. No tady už příkladní čekání, žádný kamikaze vybrznění do vracáku, pěkně na výjezdu, šlápnu na plný plyn a jedeme kolem. Troška rallycross, to je Aston Martin, to vydrží všechno. Tady pustit to na brzdu také na poslední chvíli, OK, vyšlo to. Tomíka
Měškem, protože tady je místo. A jsme venku. Jo, ne vždycky člověk prostě chytí GTčka tak dobře, aby se dali jednoduše předjet. A pokud to špatně dopadne, tak to špatně dopadne jenom kvůli tomu, že se nepočká, nebo že se dělá, něco zbrkle. Tady si jenom dáme v situaci, kdy já jsem dojížděl Martina Hanáka, který jsem si myslel, že okolo zpátky s tím náskokem, jaký měl. Měl jsem nejdřív za to, že je to ztráta. A zase si ukážeme, jak se dá krásně GTčko objet tak, aniž bych já ho nějak omezoval nebo mu prostě ničil průjezd zatáčkou. A to tak, že prostě pojedu vnějškem poslední zatáčku. Jo, už tady jsem byl rozhodnutý, že to tam tak pošlu. Místa habaděj. Čau Marťas. A jde se dál. S tím souvisí věc, která se stala hned za mnou, o který jsem do té doby, než jsem si pustil replay, vůbec netušil. A to, jak to poslal FIA dostálek Martinovi Hanákovi do první zatáčky, těsně za mnou, potom, co jsem ho já, myslím si, že naprosto bez problémů předjel v poslední zatáčce vnějškem. Filip měl si vybrat taky vnějšek do první zatáčky, protože GTčko tam prostě nemůže, nemusí a nebude jezdit vnějškem. Jo, prostě GTčka si drží svoji stopu a nebudou z ní uhejbat. Basta fidli. Také to dopadá, když se to střetne. Naprosto nesmyslný. Jo, tím to nechci nikoho soudit, ale prostě dávám to sem jako příklad, jak by to nemělo vypadat. Docela štěstí, že z toho oba vyšli takhle. Jo, Filip jel v pohodě dál, asi prostě s omlácenou aerodynamikou. Marťas to taky přežil tím, že se projel jenom trávou venkem a jel v pohodě dál. Takže tohle je exemplární případ, jak to nejdřív má vypadat a potom jak to nemá vypadat. Když jsme tady měli několikrát tu situaci v první zatáčce, tak jediný případ, kdy může placka jít vnitřkem, je, když jí GTčko pustí, nebo když prostě GTčko to vynese a ta placka dokáže rychle zareagovat, než se jakoby GTčko vrátí zpátky do stopy. No, takže se podíváme na to, jak já jsem dojel Janka z Gravčáka. Vidím, že jde ven, posílám to dovnitř a jdu dál. No, zablikám, že děkuju, sice nevím, jestli to bylo úmyslně, ale to nevadí.